Opravdové zločiny. Dobrého dne želáme. Prajeme dobrý den, hezký večer, hezké ráno, hezké odpoledne, prostě kdykoliv nás posloucháte. Já nevím, jestli jste to jako postřehli, ale jako tak trošku cítím v kostech, že tenhle ten podzim budeme mít žně. Už jsme tady řešili La Casa de Papel 5, to je taková klasika, standardka, jasně, dobrý, ale, odstartovala na, to si říkala ty, na slovenský... Startovala Farma. No, Farma ano. Odstartovali, co se týče Svatby bizáru. Svatby na první pohled. Na Voju, nebo respektive na Novi, už je to teď ano. Na Voju. A plus teda ještě čekáme na Farmář hledá ženu, to víme. Uh-huh. To už je standardka. Takže prostě... A ještě tím... Sex Education. Takže prostě letošní podzim bude hrozně silný. Tak doufáme, že si na nás vůbec jako najdete čas, abyste se mohli věnovat podcastu, protože prostě... Tohle je šílený. Hele, já jsem dneska zkoušela, my jsme mu říkala i minule, dneska jsem zkoušela zase si pustit La Casa de Papel, nebyl na to čas, já jsem zase viděla 10 minut, říkám, ne, na to si musím vyhradit čas a svůj život. No nejhorší je, že ono je venku 5 dílů a na těch dalších 5 budeme jako čekat do prosince, takže ono jako stejně to jako neuzavřeme, takže pokud nemáte rádi otevřené případy, tak La Casa de Papel nebude úplně ideální, že? Ale... Prostě máme žně, máme toho jako spoustu, tak pokud byste se jako nudili, tak tolik naše tipy. A já tady mám, prosím vás, článek, já nevím, jak je to starý, poslal to někdo z vás na můj Instagram, jo, ale je to prostě strašně dobrý. Dva američtí lupiči, 54letý Garfield Morgan a 36letý Kim Gorton se rozhodli vykrást pěkný dům na Floridě. Jeho majitelem byl však nebezpečný homosexuální predátor Harry Harrington, který měl 201 cm a 140 kg. Nechcete od něj jako znásilnit do jakýhokoliv otvoru, podle mě, když má 201 cm na výšku a 140 kg na váhu, jo? To jenom, abyste měli jako představu. S kým máme tu čest a... Byl přezdívaný The Wolfman a odseděl si 10 let za sexuální zneužívání mužů. Harry oba lupiče chytil, lehce přemohl, což se úplně nedivíme, a na 5 dní zavřel do sklepa, kde je pravidelně tvrdě znásilňoval. Záchrana přišla ve chvíli, kdy jeden ze sousedů uslyšel ze sklepa pláč a volání o pomoc. Když policie Harryho zatýkala, řekl, vloupali se ke mně předními dveřmi, já jsem se k ním vloupal zadními dveřmi. Cink, cink. To je příběh. To mě přijde třeba dobrý. Jako příběh mě to přijde dobrý. Ti teda dostali pěkně za vyučenou, za vloupačku. No, mně se úplně vybavila ta scéna z Pulp Fiction. Pulp Fiction, tvoje pozná no, středověk. Dvě dobračky na scénu, teď. Bože. Tohle je dobrý. Tohle mě prostě přijde dobrý. Já si myslím, že pánové si příště rozmyslí, komu budou být ráda do domy. No, tak buďte opatrní, pokud se chcete vydat na kriminální cestu, ke komu se vloupáváte, myslím. Že? Tak tohle teda byla. Tohle je karma. Víc takových příběhů. Ano, karma. To je pravda. Karma. No. A ještě jsme vám chtěli říct, to už asi všecko. Máš něco na srdci, něco na jazyku? Ticho. Mě docela zaujal, já jsem bohužel se teď koukla jedním očkem, jsem se švidrala a viděla jsem to jméno. Neříkej to. Viděla jsem to jméno, co máš dneska? Oh my god. Jako trošku se zasmějeme u toho. No ježíš, to tak jako v podcastu o zločinu musí mít spousta srandy. Samozřejmě. To se jako málo ví, tak ale... Legrace. Dívejte se, já jsem se dneska zase vzala do batůšku dobrou náladu, takže to tu rozjedem. To bude taky srandy, až se potrháte. Přesně. Bránit se vám takhle pukne. Já jsem trošku nervózní z toho, jak strašně nám lítá ten mobil na tom držáku. Že my hrozně bucháme do stolu. To jo, ale to lítá jako... No tak když bychom se vám trošku kymáceli, tak budeme přestírat, že jsme na lodi. A vemte si Kinedril, když budete sledovat tento díl. Tak jo. Tak takže, začneš, jo? Ten pan se nemenuje tak, jak jsi to přečetla, to k tomu svách jako dostanu. Jak budu... to, ona to ohrnula, ten papír, abych na to nekoukala, vážně. Abys doma pak, nemůžeš vědět to, abys měla ten moment překvapení. Dobře. Takže dnešní vrah, koho jiného bych taky měla, je Donald Nielsen alias Černý panter, který v 70. letech terorizoval obyvatele Anglie. A někteří ho dokonce přirovnávají k Zodiakovi, protože nikdo nikdy netušil, kde udeří, byl maskovaný, byly o něm takový ty fámy, že on existuje, ale nakonec ten na rozdíl od Zodiaka ho tenkrát jako chytli. Jo? Jeho pravý jméno bylo Donald Nepi, což v překladu
já jsem jako četla anglický text a tam bylo, že se mu děti smály ve škole. Říkám, NAPI, jako co na tom je? No, jak jsem to dala do překladače, a to je Plína. Takže pán se jmenoval Donald Plína. A máme tady aspiranta na nejhorší příjmení ever. Už jsme tady řešili nějaký nejhorší příjmení a padaly tady různý návrhy, ale jako Plínka. Ale Plínová, co? Ale Barbora Plínová. Lucie Plínková. No, takže se jmenoval Donald Plína a to jméno mu jednu chvíli hodně ničilo život, čemuž se jako nedivíme, protože samozřejmě měli jsme to tady několikrát, děti jsou zlí v určitý chvíli, když vycítí slabý článek, a tak se mu smáli a on v podstatě celý dětství se hrozně těšil, jak jednou vyroste a změní si jméno. Prý děti, my se tady řechtáme jako koně a ona řekne, že děti se mu smáli, no tak ne asi. Bohužel to teda ale nebylo jenom ve škole, ale v podstatě kamkoliv přišel, tak se mu smáli. V 11 letech tak dostal teda velkou ránu od života, protože mu zemřela matka, se kterou teda měl hodně hezký vztah. On ji miloval a ta maminka byla pro něho takový to světlo v tom životě a už tak malej o ní přišel. Od té doby teda se o něj staral jenom jeho otec, který teda nebyl úplně otec roku, neměli spolu moc hezký vztah. On si domů vodil neustále nějaký ženský, ať už to bylo, že s někým zrovna randil, nebo si tam vodil prostitutky. A takže ten Donald neustále v podstatě třeba třikrát do týdne potkal nějakou novou ženskou, což pro malé dítě není úplně dobrý. A dokonce taťka byl takovej, že když si třeba přivedl nějakou kočku a chtěl mít soukromí, tak to děcko prostě vykopl na ulici. No ne. Jo, já tady mám teďka holku, tak ty běž ven. A bylo jedno, jestli je jedna ráno nebo odpoledne, prostě mu to bylo naprosto jedno. V podstatě se tomu klukovi vůbec nevěnoval a do toho se teda rád napil a byl to násilník, takže úplně všechno špatně. Co se týče povahy Donalda, tak ten si úplně jako s ničím hlavu nelámal a neřešil vlastně, co se smí a co se nesmí. V podstatě to, co chtěl udělat, tak jako udělal, nejel na žádný mantinely, že musíme jako dodržovat jako lidi. Prostě mu bylo všechno jedno a byl to teda, byl hodně velká vůdčí osobnost a on, ten Donald, byl dokonce vůdcem nějaké klučičí party, co měli jako na základní škole, byl takový ten kápo a když třeba byli s klukama venku, tak on měl neustálou potřebu se nějak jako vytahovat a dokazovat těm svým kamarádům, že on je borec. Takže třeba jako lezl po stromech nebo skákal ze střech a dělal jako hroznýho machra. Což si myslím, že pak taky bude hrát nějakou roli, kdyby jsme si dělali nějaký jeho psychologický rozbor. Teď se přesuneme už do doby, kdy mu bylo 18 let, protože to se mu otočil trošičku život na ruby, ale v podstatě v dobrém slova smyslu, protože právě v tu dobu nastoupil do povinné vojenské služby. A většinou, když jsme tady o někom mluvili, tak vojenská služba většinou pro ně byla traumatizující, nebo ba naopak se tam vytvořily ty bloky, nebo se to ještě víc rozjelo nějaký ty traumata z toho dětství. Ale u Donalda to bylo přesně naopak. Protože on miloval disciplínu, rád dostával příkazy a rád ty příkazy rozdával. A do toho to byl teda ještě obrovský milovník zbraní. Takže na vojně se úplně tetel blahem. Byl tam prostě spokojený. Taky teda, to jsem ještě neřekla, když byl na té vojně, tak on měl najednou poprvé v životě pocit, že někam patří, že má to svoje místo, ano, tady já mám být, protože celý život to dětství vlastně ten chudák byl furt na ulici akorát, když teďka si tam udělal holky. No a já bych byla hrozně ráda, kdybych řekla, že dělal toho vojáka a byl hrozně šťastný a už nikdy nic neudělal, všechno se to pokazilo. Ve všem hledej ženu. Náš milý Donald totiž potkal svoji lásku Irie. S tou teda nějaký čas chodili, později se dokonce i vzali a měli spolu dcerku. A ta rodina byla právě ten důvod, proč ten Donald se rozhodl jít jinou cestou, protože on z té armády nakonec odešel. A tohle mě hrozně překvapilo, tady ten jeho krok v tom životě, protože on se chtěl věnovat té dceři. On nechtěl, aby jeho dcera vyrůstala tak, jak vyrůstal on, protože věděl, jaký to má jako dopady na toho člověka v dospělosti a chtěl se jako věnovat. A byl to asi jako hodnej taťka. Jako takhle byl v pohodě, až jsem si říkala, ty video, proč pak sdělal takový ptákoviny. A hlavně potom odchodu z armády, tak se rozhodl, že si konečně změní svoje jméno, protože věděl, že kdyby jeho dcerka se jmenovala paní Plínová, tak moc toho jako nepochodí v tom světě, tak si vybral jméno Nielsen, jo? Společně teda celá ta rodina žila v Bradfordu, v Anglii, měli domeček a navenek působili jako normální britská rodina a
Co se týče nějakého společenského postavení tam, tak oni se nebavili s těma sousedama, byli to možná pro někoho takový divní lidi, ale jenom z toho důvodu, že nechodili na žádný tam sousedský večírky a podobně. Prostě se tak jako žili ten svůj život. Ale jinak všechno bylo jako v pohodě. A teď prosím vás, jeden takový bizár, jo. On měl neustále obrovskou lásku k té jako armádě a miloval všechno, co se války týče a miloval uniformy a podobné věci. Či tak, co se týká uniform, tak to my dvě milujeme taky, ale. Jsme taky, no ale tohle z toho, ale to, co dělal Donald, to jako nevím. On totiž, ta láska k té armádě byla tak hrozně velká, že si to kompenzoval se svojí rodinou. A jeho žena a dcera s ním musel jezdit na takový vojenský cvičení, který on jako vymýšlel. Ne. A dokonce si na to nakoupil vojenský jeep, uniformy, přilby, prostě celou výbavu, mamku s dcerou. Počkej, ne, toho se fakt bála, že on je do toho navleče, no tak to si děláš srandu. Mamka s dcerou se to museli oblíct a normálně oni jeli někam za město a v podstatě tam hráli jako na vojáky. Tam byli jako v nějakých jakože zákopech v uvozovkách a on jako zinscenoval armádní jako vojenský cvičení. Já se zblázním. A že tam aj popisovali, jsem četla, že museli být v nějakým, ne jako v bahně, ale v nějakých bažinách se tam jako museli schovávat, že jdou jako nepřátelé. No tak aby jasně. Toho nebylo málo, tak taťka si to jako i fotil a dělal v podstatě takový jako výjevy z toho, z toho cvičení, já jsem ty fotky jako viděla, takže on tam jako třeba leze na ten jeep a tváří se tam, že jde o život a ty fotky byly teda v rodinném albu. V podstatě to bylo 90% rodinného alba tady tohle. To je skvělý. Jo. Ježíš, to jste rádi i rádi a rádi za to, jaký máte rodiče, co? Jo, no, zlatý cyklový let. Počkej, já jsem vždycky naštvaná, protože můj táta je trenér lyžování. Já jsem byla vždycky naštvaná, protože jsem lyžovala, tak vždycky o víkendu byly tréninky. Uh-huh. A nenáviděla jsem, víš, jako kor po žurce, když se ráno jako vstávalo a jelo se na nějaký trénink. Tak jsem vždycky nenáviděla, jako že musím. Tak víš, že... Tati, God bless you, že jsi mě netáhla na vojenský cvičení, že jsme nemuseli oblíct mundur a jít se plazit bláte. A ještě by to teďka vymyslela. A ještě by se to nafotili. Krása. No ale tady ty uchylný výlety teda ho možná drželi v nějaké psychické rovnováze. Každopádně postupem času on byl hrozně frustrovaný, protože on si nemohl pořád najít práci. Ta armáda byla prostě to, co ho bavilo, naplňovalo a chtěl tomu věnovat celý svůj život a tím, že z toho odešel, tak pak byl takový ztracený. A co se třeba týče toho zaměstnání, tak on dělal skoro jako všechno. On dělal taxikáře, prodavače, zahradníka, dělníka, prostě kde se dalo. Ale připadal si prostě jak nicka. A snažil se teda najít nějaký směr a hlavně prachy a rozhodl se teda, že na to bude trošičku jinou cestou. Začal prostě krást. Vykrádal domy a od roku 1967 vykrádal několik desítek domů, ale s jídlem roste chuť. A jednou se rozhodl, že domy už jsou jako dost riskantní a není tam úplná jistota toho, že tam vždycky bude balík peněz a nějaký šperky. A tak si řekl, že bude vykrádat raději pošty. V únoru roku 1972 tak vykradl jednu poštu, nebo vykrádal tu poštu, ale nepočítal s tím, že ten pracovník tam zrovna bude. On tam byl, on ho teda nějakým způsobem chtěl svázat, přepadnout, jenže ten pošťáček se bránil, s čímž jako teda taky nepočítal a on mu z obličeje strhl kuklu. On s tou kuklou vždycky chodil krást. No a jak mu sundal tu kuklu, tak samozřejmě viděl jeho obličej, ten Donald se hrozně lekl a utekl. A ten pracovník té pošty tak ten obličej zapamatoval a šel s tím na policii a byl teda sestaven identikit. A tady po tom přepadení Donaldovi bohužel došlo, že pokud ho někdo uvidí, tak je dobrý ty svědky rovnou odstranit, protože už se nechtěl vystavit tady takovým průseru. Teď už se přesuneme do roku 1974. Tady v tu dobu Donald udeřil v severním Yorkshireu a bohužel teda to přepadení poštovní pobočky skončilo tragicky, protože vloupal se tam během noci, zase černá kulka přes obličej a i on byl teda jako celý v černým, proto pak vlastně ta přezdívka Černý panter. A jako zbraň tak se vzal zkrácenou brokovnici, jenže během toho přepadení ho překvapil 18-letý kluk. A ten Donald po něm chtěl vědět, kde mají trezor. Jestli si jako říkáte, co dělal ten mladý kluk na té poště, tak šlo o to, že ten tatínek měl na starostu poštu, dole byla pošta a nahoře měli byt a tam bydleli celá rodina. A ten klučina spál a zbudili ho nějaký divný zvuky, tak šel dolů, že to zkontroluje a tam byl on. Nakonec teda ten Donald i ten kluk přišli do prvního patra, kde spali ti rodiče a bohužel se jeho tatínek zbudil a samozřejmě chtěl, měl spán skepr,
a chtěl toho syna ochránit a jak vstal z té postele, tak ten Donald ho střelil a utekl pryč. A ten pan Skepper teda byl na místě mrtvý. Ta policie začala okamžitě jednat a ještě tu noc udělali policejní zátarasy, aby nemohl vlastně utéct z toho města. Jenže on to měl Donald promyšlený. Na tom se hrozně odráží i to, jak on miloval tu disciplínu. On měl veškeré věci do detailu propracovaný. On měl vždycky variantu A, B a někdy i C. Prostě vždycky počítal, že se může něco pokazit. Takže i tohle měl promyšlený a on se z toho města dostal po nějaké polní cestě. A pak vlastně přijel kolem těch policajtů do toho města, takže na to nebylo nic divného, sedl na vlak a odjel pryč. Dokonce byla vypsaná odměna 5000 liber, což je dost. 5000 liber pro toho, kdo dopadne vraha, který vlastně toho poštmistra v tom Yorkshireu zabil. Každopádně Donalda to nezastavilo a pokračoval dál. V září toho samého roku tak se rozhodl vykrást poštu v Lancashireu. V podstatě šlo o stejný průběh, stalo se to okolo 3-4 hodiny ráno. Donald se tam vloupal, ale dělal děsnej rámus, takže to samozřejmě toho poštmistra vzbudilo. Co jsem tak pochopila, tak oni vždycky bydleli nad tou poštou, že to tak měli spojený. Vzbudil poštmistra Dereka Austina a ten se teda rozhodl, že se mu postaví, začali se rvát, ale nakonec to teda skončilo tak, že Donald ho střelil, ten na místě teda zemřel a tady potom bylo policii jasný, když objevili to mrtvé tělo, že to bude mít na svědomí jeden a ten samý člověk, protože stejná zbraň, poštmistři, pošta, všechno to dávalo jako smysl. A v tenhle moment se mu právě začalo přezdívat Černý panter, protože se v podstatě tak jako proslídil do toho domu, vzal peníze, zabil a utekl. A právě všichni ho popisují jako malýho svalnatýho chlapa, celý v černým. Tak proto ten Černý panter, jo. On se to dozvěděl, pan Donald, že se mu říká Černý panter a dokonce si, prosím vás, koupil sošku Černýho pantera. On si doma vystavil a byl na sebe strašně pyšnej, že konečně v životě něco dokázala, mluví se o něm v televizi. A dostáváme se zase k tomu, co ta manželka. To se dostaneme. Já, zjistíme to tentokrát, no, jo? Ne, nezjistíme, počkej. Takže prostě řekli jenom, já mám rád Černé pantery. No, on to měl, no a jde to povím za chvilku. Teď už teda 11. listopadu 1974. To totiž vystrašil obyvatel Anglie znovu. I tady totiž vykradl banku a zabil poštmistra Clyda a na místě teda byl mrtvý a přežila jenom jeho manželka, která, prosím vás, měla trojnásobnou frakturu lebky. Ona přežila. Tady po té vraždě tak se navýšila odměna na to dopadení na 25 000 liber, což je v přepočtu víc jak 700 000 korun a stal se teda nejhledanějším mužem Británie v tu dobu. Každopádně i on začal mít strach, protože policie to začala hlídat, dávali si hodně velký pozor, všude byly nějaký hlídky a on se teda snažil vymyslet nějaký jiný plán. Šlo mu hlavně jako o prachy, to byla ta hlavní motivace, mu jako nešlo, tam nebyl žádný sexuální motiv nebo něco podobného. On chtěl vysloveně jenom ty peníze a ty lidi zabil z toho důvodu, protože to byli svědci. No ale protože viděl, že když bude takhle ty domy vykrádat, tak je větší možnost, že ho chytnou, tak se rozhodl, že na to půjde jinak. A zasekla. A jeho plán byl následující. On si totiž vzpomněl, že četl jeden novinový článek, ve kterým se řešilo dědictví. Konkrétně to bylo tak, že George Whittle, to byl zakladatel úspěšné cestovní společnosti, dívala jsem se na ta cestovní společnost jako autobusy, tak by furt měla fungovat. Tak byl jako majitel a protože měl velký majetek a chtěl, aby jeho blízcí neplatili dědickou daň, tak se rozhodl, že to všechno převede ještě za jeho života. A rozdělilo se to následovně. Manželka tak dostala 70 000 liber, dostala k tomu ještě 3 baráky. Jeho syn... To není špatný. Ne. To není jeho špatný. Syn a dcera si rozdělili 107 000 liber a plus ta dcera, on měl syna a dceru, ta dcera ještě navíc, ta Leslie se jmenovala, tak dostala 82 000 liber. Takže to všechno rozdělil, jenže se ozvala jeho bývalá manželka, toho pána, s tím, že ona nedostala nic a že no tak takhle, takže chlape, takhle teda ne, dala ho samozřejmě k soudu. No tohle totiž přesně ono, ona ho určitě vykřesala z toho nejhoršího, rozumíš? Ano. Byla s ním těch nejhorších let. Založila firmu. Prostě, ano, když zakládal tu firmu, takže ona ho živila při těch studiích, takový ten dojemný příklad, že jo. No a on pak zbohatne, že jo, zbalí ho nějaká jiná a ta slízne smetanu. No. No tak takhle ne, chlapče. Bylo to teda samozřejmě v médiích a Donald teda věděl, že největší ty peníze má zdědit ta 17-letá Leslie
a tak víc jak rok plánoval její únos a zjistil si teda všechno, co o ní potřeboval, takže věděl, kde bydlí, dokonce si zjistil i kde přesně má jako pokojíček, s kým tráví volný čas, v kolik, kde, kam s kým chodí, jako je to děsivý. 13. ledna 1975 teda provedl jeho plán. On se vloupal do jejich rodinného domu a šel rovnou do toho pokoje té Leslie. Tam jí teda donutil, aby šla s ním. On, nemusíme se ptát, proč s ním šla, prostě ji vyhrožoval. No ne, tak počkejte, když se k vám vloupe cizí frér, který je evidentně svalnatý, má černou kuklu a černý hadry, tak jak s ním prostě půjdete. No. Šel teda s ním, nasali do auta a jeli někam daleko, daleko za město. Ta matka Leslie pak ráno našla na stole vzkaz, kde bylo napsaný doslova žádná policie, žádný triky, smrt. A taky tam napsal, že požaduje výkupný 50 000 liber. I přesto teda, že na ně jako apeloval, že nemají kontaktovat policii za žádných okolností, že jinak tu dceru zabije, tak oni na tajňáka tu policii jako skontaktovali. Ale to on fakt nevěděl. No a mezi tím takým únosce dával pokyny. A první pokyn byl ten, že měli jít do nedaleké telefonní budky, kde měli čekat, až ten únosce zavolá a dá jim instrukce, co mají dělat dál. Do té telefonní budky šel její brácha, té Leslie, čekal tam 2 dny a nakonec únosce zavolal do jejich firmy, takže nevolal do té budky, ale volal do jejich firmy. Prosím vás, pojďme, tohle mě teda může jako rozčílit, jo? Nezlobte se na mě, jo? Ale když už teda unesete někoho a řeknete, že budete volat do té budky a někdo tam 2 dny čeká, tak není vám to blbý? Hanci, já si užíval to, no, že ta rodina je nešťastná, zmatená, že udělá všechno, co chce. Není vám to blbý, ještě, že už nejsou telefonní budky. No, jo, teď nedávno se jedna poslední sundala. No, buď ráda, protože bys mě musela čekat, až mě unesou. Čekala bys tam 2 dny, rozumíš? A nic. Takže zavolali do té firmy a nebyl to únosce, byla to přímo Leslie. Na YouTube si můžete dohledat přímo záznam z toho jako telefonátu, jak volala. A samozřejmě zněla jako mírně ve stresu. Jako nepůsobila, podle mě musela být hrozně statečná. Nebylo to, že by byla hysterická nebo křičela, ale jenom opakovala, mami, jsem v pořádku, udělejte to, co chce. Hlavně za žádných okolností nekontaktujte policii a bude všechno v pořádku. Jo, takže samozřejmě pro rodinu obrovský boom a naděje, že dcera prostě žije, což bylo nejdůležitější. A tak. Ta rodina teda okamžitě dala hotovost dokupy, těch 50 000 liber, s tím, že ten brácha té Leslie to odveze na to místo. A jel teda na místo, který mu řekla Leslie, a tam našel další instrukce, že se má přesunout do parku Bath Pool. Jenže jemu trvalo ty indicie, mě to přijde jak nějakou kešku, kdybych udál. Teď jsem to chtěla říct, že to normálně jak hledání kešek. A on fakt to musel jako hledat po tom parku, teď měl zpoždění, nemohl to najít a on pak jak jel na to poslední místo, tak tam měl přijet a zablikat světlama, že je na místě. Jenže on tam přijel snad až kolem 3:30 ráno, blikal těma světlama, on už nikdo nepřišel. Tady po té akci, tak únosce se neozval 2 měsíce. A nikdo v ten moment netušil, že ji unesl ten černý panter, který vykrádá ty pošty. Ale pár dní potom, co ten její brácha se pokoušel předat to výkupný, což se mu jako nepovedlo, tak policie našla kradený opuštěný auto. A v tom autě byly osobní věci Leslie a taky nahrávky jejího hlasu, který nahrávala. On ji nahrával na diktafon a on tam těch nahrávek měl strašně moc. Třeba tam byla jedna nahrávka, že jako říká, mami, jsem v pohodě, trošku jsem se namočila, ale už je to dobrý. Trošku jsem se namočila nohu, ale už je to dobrý. Já vysvětlím tu namočenou nožku. Takže tam šly ty nahrávky, začaly to prověřovat a jeli teda na to místo, ona totiž tam popisovala jedno místo, ta Leslie, na těch nahrávkách, tak to jeli prověřit, ale nic tam nenašli. Bylo to, myslím, zoo, do zoo je jako navigovala, ale tam nic nenašli. Posun v tom vyšetřování bylo to kradený auto, protože se zjistilo, že přesně to auto hrálo roli v ozbrojené loupeži 2 dny před únosem Leslie. A kdo pak prováděl tu loupež? No, černý panter! Jo. Policie teda věděla, že tady v ten moment jde o čas, protože ten člověk si naprosto nebere servítky a je to prostě magor. Začali aktivně pátrat a rozhodli se, že teda prověří i ten park. Jenže největší problém byl ten, že
ten černý panter nemohl vědět, že se do toho zapojila policie. Takže bylo, museli být hrozně nenápadní. Nemohlo to vypadat tak, že přijde do parku 30 chlápků a začnou tam dělat nějakou rolnici. Ještě jsem ještě chtěla dodat, během toho, co ten brácha jel tenkrát převíst to výkupný, tak si myslí, že ten únosce se lekl, protože zrovna v ten moment v tom parku, to bylo v nějaké jiné oblasti, než oni žili, to bylo třeba 100 kilometrů od jejich domova, tak tam byl nějaký prostě strážník v parku, který se jenom procházel a kontroloval klid v tom parku a neměl páru o tom, že tam probíhá nějaká předávka výkupného. Takže ho vylekal prostě úplně skoro náhod. A je prej možný, že fakt jako shodou náhod on už tam byl a viděl toho policajta, takže se řekl, jo, takže vy takhle na mě. To je jako druhá varianta toho. No, ale jim trvalo hrozně dlouho, než to teda začali prověřovat, protože se toho báli a pátrání teda začalo 7 měsíců po zmizení. To není jako úplně. Až 7. března. A prohledávali teda šachty, které byly v tom parku. A bohužel teda v jedné větrací šachtě našli i Leslie. A ona v té šachtě visela pověšená za krk, úplně nahá. Byl leden a v té šachtě byla strašná zima. Jakože strašná zima. I když teda našli tu Leslie, tak problém byl, že oni neměli žádný vodítko k dopadení jeho únosce. Ale všechno se změnilo po 9 měsících, protože z těch 9 měsíců toho dne, kdy se to stalo, tak 2 policisté měli zrovna službu, bylo to 11. prosince 75, měli noční a protože věděli, že po Británii běhá nějaký magor, nějaký černý panter, tak měli jako za úkol prověřovat každého, kdo bude venku třeba po 11. No a teď sedí jako v autě a teď vidí divnýho týpka s pytlem přes rameno. Tak samozřejmě ho prověří, šli za ním, zeptali se, co má v tom pytli a on řekl, že nic. Aha. Tak co asi policie udělá, tak samozřejmě řekli, ne, vy ten pytel ukážete, no a v ten moment už vytáhl pistol, namířil to na policajty, nasedli všichni do auta, jeden policajt dozadu, druhý řídil, panter seděl na sedadle spolujezdce a on držel pistol, myslím, že pod ramenem to bylo, tomu policistovi, který řídil, navigoval ho kam jet, no a po cestě se ptá ten černý panter, jestli hoši tady máte jako nějaký provaz nebo něco a on jako proč, no já vás chci svázat. No a ten jeden, že by měli mít v kufru nějaký vazák. Takže zastavili, on vystoupil ten polda, otevřel ten kufr, dělal, že hledá nějaký ten provaz a během toho ten, co seděl na místě řidiče, tak po něm vystartoval, byl teda postřelený, ale v ten moment už tam běžel ten druhej. Probíhala nějaká pacifikace, ale ten člověk, ten černý panter byl strašně silný a ti 2 policajti s ním jako měli co dělat, do toho ten jeden byl ještě postřelený. Ale naštěstí se to nestalo nikde na opuštěném místě, bylo to ve městě poblíž nějakého fast foodu. A tervačky si všimli nějací horníci, kteří zrovna šli ze šichty. A horníci to byli chlapi jako hory. A teď oni to normálně viděli, oni ho tak zmydlili. Oni toho Donalda Plinku tak zmydlili. Že to jste neviděli, je to na internetu ta fotka, jak mu dali do čuni. Takže ho přemohli, svázali, vydali, černý panter byl chycen. Bylo to teda po 8 letech, kdy ho dopadli a vyšetřovatelé u nich, on tam bydlel s tou rodinou, tak provedli domovní prohlídku, kde ten barák byl jako v pohodě, tam bys nic jako nepoznala, hezký domeček, manželka, dcera, všechno v pohodě, ale nechoď na půdu. Takže tentokrát ne sklep, nebo kůlnička. Tam byl doslova arzenál zbraní, ten tam měl jako všechno, měl tam taky samozřejmě nějaký, jak se to řekne, když jedeš na dovolenou a dovezeš si suvenýry z těch jeho mordů, a taky tam měl toho svého pantera, kterého si koupil, když se dozvěděl, že se mu říká černý panter. Co se týče té vraždy té Leslie, tak problém byl ten, že oni měli problém zjistit vůbec, jakým způsobem zemřela. On řekl, že ji nezabil, že to bylo tak, že tam byla taková plošina, ona byla přivázaná za ten krk, aby se nemohla hýbat, jenže prý přišel, otevřel ten poklop a ona se ho tak lekla, že spadla z té plošiny a vlastně se uškrtila, zlomila si vaz. Ale naštěstí se na to dívali tak, že ať už tak, i kdyby ji zabil, i kdyby ji nezabil, tak jako tak měl podíl na její smrti, protože kdyby ji neunesl, tak neumře sakra v té šachtě. Takže i tak byl odsouzen teda i za tu vraždu a byl odsouzen na doživotí a 2011 zemřel ve vězení. Bylo mu 75 let. Já vždycky, když vidím v nějakém filmu, jako, který pojednává o únosu,
jestli existuje nějaký, jako asi neexistuje nějaký jako řešení, jako univerzální, jak se jako zachovat, víš, jakože už jsme tady těch únosů pár měli a málo kdy to dopadne jako dobře. Ať už zapojíte poldy nebo ne, tak vlastně to málo kdy dopadne dobře, no. Takže tohle skončilo tak špatně, no. A co máš pro nás ty? Hrdek Filek. Ty máš Antonia. Já mám pro vás Mafiána. Jú. Jú. Tak jdem. No, tak jo, tak střídačka a... Just do it. Slibovala jsem Mafiána, mám Mafiána, jo? Narazila jsem na něj úplně náhodou, nevím, jestli to byl typ od něj. Vojtěch vám přeje hezký poslech. Já se strašně volám. A má tady pět zrníčku s nápisem Vojtěch. Zás Vojtěch není žádný můj partner nebo bratr. Je to čistá náhoda. Vojtěch je kolega v rádiu a ona ten hrniček otočila v kuchyňce, jo? Ale... A to se vrátím. Já jsem chtěla jenom... To jako prostě piješ tak, jak bych si představovala, že pije Vojtěch. Nevím, jestli třeba Vojtěch má nějaký typický způsob pití, ale pokud ano, tak přesně ten, jako máš ty. Tak nějak bych si představovala, jak pije Vojtěch. Tak. Tak. Takže Mafián, pecka, Mafián, tady dlouho nebylo. Mafián a pozor, je podle něj natočený film. Známý film. Takhle pro nás dvě ne, protože si myslím, že jsme mimoňky v tomhle, ale mám pro vás příběh Antonyho Spilotra. Spilotro se jmenuje. Antony se narodil jako čtvrté z pěti dětí Pascalovi Spilotro a Antoinette Spilotrové, pokud to chcete překlánět, 19. května 1938. Navštěvoval základní školu v Burbank a po ní studoval na klasické střední škole. Jeho otec emigroval z Trigiana v provincii Bari v Itálii v roce 1914 a rodina se usídlila na Ellis Islandu. A rodiče, já mu budu říkat Tony, dobře? Tonyho rodiče provozovali restauraci Pecis a ta se stala oblíbeným místem všech možných jako mafiánských jako bosů a tak, takže se tam scházeli jako všichni a myslím si, že to logicky dalo takový jako základ do života tomu Tonymu. Mm-hmm. Jo? A já tady mám i ty jména pro znalce jako mafiánských jako nějakých hlav. Mm-hmm. Salvatore Sam Giancana, Jackie Delecky Cerone, Gus Alex a Francesco Nitti. Francesco Nitti. Francesco Nitti, můžeme si představovat samozřejmě, těch mafiánských mentorů bude spousta. Antony i jeho čtyři bratři, kteří se jmenovali John, Vincent, Viktor a Michal. Vincent je strašně krásný. Je moc hezký jméno. Mě teda naskočí okamžitě Vincent Vega. Vega. Ale Vincent je prostě krásný jméno, takže zdravíme všechny Vincenty. Odmala byly tak jako zapojení do spousty jako trestných činností, protože přece jenom strejdové se tam scházeli, že? Takže jedinou černou ovcí rodiny se stal Pascal, který byl Pascal mladší, teda jmenoval se jako po otci a ten se stal zubařem. Ten se rozhodl jako, že nechci zuby. Páchat trestnou činnost, ale budu zubař. Antony se navíc od dětství přátelil s Frankem Kulotem a spolu se pak vydali na kriminální dráhu. Jako malý zlodíček si vysloužil přezdívku Pisant. Co je to pis, si asi umíme přeložit. Jako opravdu to odstava pis. Googlete, já to nebudu překládat. A no, píše se to přesně tak, jak si jako představuješ. Mluv. Jde o to, že média, protože to byla sprostá nadávka, je nemohli používat. Mm-hmm. Takže ho zkrátili na ant, jako ant. Konec toho slova Pisant. Aha. Pisant, jo? Jo. A... Ant je mravenec. Jo. Takže dostal přezdívku mravenec Tony. Jakože mafiánský jméno je dobrý. To jo, no, mravenec. Já bych měla třeba, přemýšlejte třeba nad tím, jaký byste měli jako mafiánský jméno. Já nevím, co bych měla. No, to musíte z nějaký jako vlastnosti to vzít, že jo? Tak jako můžete přemýšlet, jaký byste mohli mít mafiánský jméno. Jako Lucius Bechinius není úplně jako mafiánský jméno, že jo? To ne, no. Zaby třeba přemýšlete nad tím, pak si řeknem. A každopádně se mu teda začalo říkat mravenec Tony a velkou roli v jeho životě a v té kriminální kariéře sehrála smrt jeho otce. Ten zemřel velmi mladý a zanechal po sobě vdovu a 6 dětí, takže ty kluci se museli docela otáčet a protože samozřejmě byli v určitým věku a nebylo jako jednoduchý sehnat si práci, tak hold prostě začali od základů, takže nějaký krádeže a podobně. V 16 nebo 17 letech, záleží na zdroji, teda který najdete, byl poprvé Tony zatčen za krádeže
byl chycen při pokusu o krádež hodinek v obchodě, ale ani toho nezastavilo, prostě dostal nějakou jako podmínku a do 22 let byl zatčen ještě 12krát. Nicméně, protože byl poměrně šikovnej, tak na sebe upozornil celý chicagský podsvětí a jeho činy se donesly až k samotnému Samu Di Stefanovi, který mu nikdo neřekl v té době jinak než Mad Dog. A ty lidi, jako, on si samozřejmě nechal udělat nějakou jako svodku o něm, o tom Tonym, a dokonce jsem našla někde v nějakém článku, že se o něm vyjadřovali, jako že je opravdový šmejt ten Tony, což je jako ideální prostě člověk pro mafii samozřejmě. A tak se Di Stefano rozhodl, že Tony ho navštíví a nabídnul mu ochranu s tím, že je na čase ho proškolit a udělat z něj jako právoplatního člena té mafie. A trošku taky povýšit v tom zločinu o level jako vejš, což znamenalo z vykrádaček vraždy, že jo. Tony tu nabídku přijal a brzy přišla první výzva. Zbavit Di Stefana dvojice podvodníčků, kterým se říkalo M&M Boys, ne jako M&M jako bombony, ale M&M Boys. A byly McCarthy, Jimmy Miraglia, a ty nezvládli kočírovat nějakou jako opeleckou hádku a postřílali pár podnikatelů místních. Což se logicky šéfovi té mafie jako nelíbilo, protože jednak to není úplně ekonomický, protože si asi umíme představit, že ta mafie z něčeho musela žít, a jestli vybírali někde nějaký výpalný, tak čím méně lidí, od kterých vybíráte výpalný, tím méně peněz pro vás. Jednoznačně. A hlavně, čím víc mrtvol, tím víc pozornosti k sobě jako připoutáte. A vy nechcete, aby se vám někdo jako hrabal v biznise. Takže dostal Tony teda velký úkol zbavit šéfa mafie tady těch dvou chlapců. A jeho velká chvíle nastala v roce 1962. Je teda pravda, že se toho chopil docela svědomitě. McCarthy ho zbyl k nepoznání. A nakonec mu, prosím vás, probodnul varlata sekáčkem na led. Tahle ta scéna je použitá i v tom filmu, o kterém budeme mluvit. Ten film se jmenuje Casino, ale jakoby detaily o něm ještě řeknu. A tomu Miragliovi, nebo Miraliovi, pak dal hlavu do svěráku a mačkal ji tak dlouho, až mu vylezlo oko z důlku. Ano. Je to podle popisu policie v Las Vegas, a pozor. A nakonec se teda oba dva muži vzdali a byli potom nalezení s podříznutým hrdlem na jihu Chicaga. A právě tahle ta scéna s tím okem má být použitá v tom filmu. Stejně jako ten sekáček a ty varlata. Asi si pustíme film Casino, si myslím, všichni. A dalším Tonyho úkolem bylo odstranění nepohodlného realitního makléře Leo Formena, který se vzepřel Di Stefanovi, a to se šéfíkovi moc nelíbilo, protože šéfíkovi se neodmlouvá. Takže i on skončil zbytej, pobunanej sekáčkem na led, a nakonec teda jeho život ukončila rána do hlavy. Tělo hodil Tony do kufru Formanova auta. Což je takový jako... No. Já se úplně tetelí, má to mafuše miluju. No, mě si právě inspirovala, když jsme tady řešili Bonnie a Clyda, že jo? Tak jsem si říkala, že by to bylo jako hezký. Tony Mravenec rychle získal pověst velmi brutálního muže, kterýho by se měl každý bát. No a ta mafie v čele s tím Di Stefanem, s tím Mad Dogem, si začala říkat Chicago Outfit. Jako název mafie. Každá má, teď třeba v Itálii, že jo, je kalábrijská mafie Draneta, nebo jak se jmenujou, tak oni mají, nebo měli Chicago Outfit, si říkali prostě. No a aby si přišli na pěkný prachy, tak začali postupně ovládat kasína napříč Las Vegas, a podřízení Mad Doga měli za úkol nenápadně stahovat peníze z kasín takzvaným skimmingem, že prostě než se to všechno zaúčtuje, tak ty to zavčasu jako částečně stáhneš. Musíš vykazovat nějaký zisky, ale nevykážeš jako všechny. A aby to bylo čistý a aby na sebe neupozorňovali úřady, tak museli mít svýho účetního, jako každá správná mafie. A tím se stal Frank Lefty Rosenthal, který měl židovský původ, a ten se staral právě o to, aby ten tok těch peněz nebyl úplně nápadnej a zároveň, aby ty zdroje nevysychaly, a hlavně hlídal, protože samozřejmě nemohl být ve všech těch kasinech jako přítomný, tak hlídal, aby někdo náhodou netopil víc, než má. A když někdo topil víc, než má, tak přišel Tony se sekáčkem na led, anebo s jeho pěstma. Takže všichni jako věděli, co je čeká. A ten Rosenthal, tady ten Lefty, sloužil jako inspirace pro postavu v tom kasínu, a tu stvárnil Robert De Niro. By the way. A to bude asi známý film teda. A říkalo se mu tam sám Rothstein, a
On byl prostě klasický účetník, který prostě měl zajistit to, že se na oko nedělo nic nezákonného. A Tony se s tím Rosenthalem dokonce znali už od dětství, takže ta spolupráce se jevila úplně jako ideální, že jako kámoš je dobrý, dobrý. On, ten Rosenthal se nikdy nestal právoplatným členem mafie, oni těm členům jako říkají made man, jakože si v podstatě vypracovali toho svého jako vyškolej. A on tím, že byl židovského původu, tak ta mafie jako by měla nějaký pravidla a on díky tomu svému původu se nemohl stát jako právoplatným členem, tím made manem, ale tím, že on byl původně expert na sásky. Mm-hmm. Jakože pro nějaký gambling, sportovní sásky a podobně, takže ty čísla v té hlavě jako měl. Jasně. A tím pádem byl jako ideální pro tuhletu pozici, pro toho jako zaměstnali a byla to prostě trefa do černýho. Ve filmu Casino pak Tonyho, našeho Tonyho, Ravence, stvárňuje Joe Pesci a ve filmu teda se jmenuje Nicky Santoro a Joe Pesci, nebo Pesci, já mu se to bude číst, teď jako to říkám blbě určitě. Ale víte, kdo to je? Ne. Já si to teda myslím. Je to ze Sám doma. Jo. Ten s tou ohřelou hlavou. Fakt. Odemkneš mi telefon, zkus teda do Google, ale Joe, já prostě to čtu hrozně špatně. Jak se to píše? Joe Pesci, nějaký i. Podle mě to je, já jsem, když jsem to psala, tak jsem si říkala, že to musím vygooglit. No jasně, že jo. Je to ohřelá hlava z Kevina. Hele. Fakt, že jo. Check this out. Zlatá korunka a nazdárek. No, tak jo, ale nevím, já to čtu asi špatně prostě, no. Tak se omlouvám, ale víme, je to prostě ohořelá hlava. Já už bude čemu mluvit, co je to prostě skvělý. Takže jako ten film je ale obsazený jako perfektně. Je to pravda, vidíte? Teda slyšíte? Takže film Casino musíme prostě vidět. A i v tom filmu je teda ten Tony, stvárněný tím Joem, velmi jako nepříjemný, nerudný, je hodně jako agresivní. A o tom životním příběhu Tonyho byla napsaná i knížka Láska a čest v Las Vegas. Její autor byl Nicola Spelegi a já to říkám už teď, protože většinou to říkáme na konci, říkám to teď proto, že i on v té knížce ho popisuje jako hodně jako nerváka, že on když dostal jako, že se hrozně lehce vytočil a když už se vytočil, tak se jako neudřel. To znamená, že jste ho jako nechtěli naštvat, protože vás prostě dobije jako psa. Jo, to jsem řekla hezky, tak jako princeznu. Dobije vás jako psa. Dobije vás jako psa. Takže měl prostě výbuchy hněvu, který neměl ovládat. V roce 1975 Tony zabil developerku a milionářku Tamaru Rent, která bohužel prostě narazila na špatného chlapíka a vymáhala svoji půjčku 2 miliony dolarů po jednom z vysoce postavených členů té mafie. Půjčila mu prachy, on je nechtěl vrátit, no a ona se o ně samozřejmě přihlásila, no a prostě bohužel. Takže Tony se vloupal do jejího domu a zastřelil ji ve spánku, což jako vzhledem tomu, co uměl, ještě bylo ještě docela dobrý, si myslím. Jo, bohužel teda přibyla další oběť na Tonyho seznam a to přivádělo pozornost ale k celý mafii a ta teda neměla ráda, když se zbytečně přitápilo pod kotlem. Nechcete na sebe prostě upozorňovat, když někde koperete prachy, že jo. A Tony byl mocnější a mocnější a jeho vliv rychle rostl. Navíc teda údajně žádlil na toho účetního, na Leftyho, na Rosenthala, protože ten účetní byl pro tu mafii a pro to okolí a pro všechny jakoby šéf těch kasín, co sjednával ten pořádek a co dohlížel na ten pořádek a tu špinavou práci odváděl ten Tony. To je takový, jako když jste producent písničky, slavný je zpěvák, vy tu písničku napíšete, napíšete k tomu muziku, napíšete k tomu text, někdo to odspívá a slavný je on. Mm. Tak to je v podstatě účetní a náš Tony. A tak se rozhodl Tony, že se vydá na svoji vlastní dráhu a využije při ní to, co uměl nejlíp, a to je krást. Takže v roce 1976 dal dohromady skupinu zlodějů a žhářů a začali si říkat The Hole in the Wall Gang. Je to proto, že oni loupili přes zeď anebo přes strop a vždycky jakoby udělali díru. Oh. Tou díru prolezli, vzali lup a utekli. A já tady mám seznam těch členů, jo, a ono jich je jako docela dost. A zajímavý je, že se teda do toho připojil i Michael z Pilotru, což byl Tonyho brácha. Mm-hmm. A oni, aby si mohli pořádně vydělat na tom lupu, tak si otevřeli i obchod, který nazvali The Gold Rush, čili Zlatá horečka, a tam prodávali ty čorované věci.
To je docela styl. To je dobrý. A evidentně se jim dařilo, protože už v roce 74 postupně jakoby se začal zhoršovat ten stav kriminality Las Vegas. A Los Angeles Times psali, že vlastně nikdy nebylo tak nebezpečno a nikdy se tak jako nekradlo v Las Vegas. A v té době už byl taky Tony hledaný pro několik vražd. Respektive on se tak, ten kruh tak jako zužuje, že jo? Hmm. V podstatě kolem vás jako kroužejí ty policajti a jenom čekají na nějakou jako příležitost. Nicméně Tony se toho jako nebál, takže krom toho, že teda si rozjel vlastní biznis, tak se rozhodl, že teda Rosenthalovi se pomstí úplně. A začal si v rámci svého tažení románek s jeho manželkou. Takže jako pojďme si říct, že jako spát kámošovi s manželkou je no-no. Tak to je. V rámci mafie je to jako double no-no. To je fajn, on se jmenuje, víš, Anthony Spilotro. Mhm. No jako vypadal tak jako normálně, jako nebyl to jako ošklivec, ale jakože tak asi. Já si myslím, že tyhle kluci budou mít jako charisma spíš. Já si taky myslím, no. Že jako přijdou a tak a dostanou vás jako do kolen, no. Ale jako nepřijde mi úplně, jako, že by to byl jako, tak ale tady s vlastním knírkem, no. Ale to, co říkáš, já prostě mám obavy z toho, že na živou vám bude mít prostě charisma, no. No. No, takže prostě, no, začal se s jeho manželkou, no a to prostě se no, vůbec, že jo. V roce 1981 zatkli jedno, ale ještě když už jsme u toho, tak je jako zvláštní, že se začal ten románek a stejně musel mít takový respekt před těma lidma, že jako ho nešel třeba odprásknout, víš, jakože, jo. Nebo se o tom do poslední chvíle nevěděl a zjistilo se to až jako potom, to se mi nepodařilo dohledat, ale myslím si, že jako v rámci mafie, když by někdo zjistil, že mu spí frér se ženou, tak po něm jako půjde, si myslím já. V roce 1981 zatkli jednoho ze členů do Hole and Wall gangu a začali ho vyslýchat. Policie chtěla jediný, mít nabito na Tonyho, logicky. Mm-hmm. A zatkli teda Franka Culotta a ten mluvil. Policie se snažila teda usvědčit Tonyho, takže oni jako ho sledovali a chtěli jako nějak ty aktivity nějakým způsobem monitorovat. V roce 1986 se pak sešla velká rodinná rada. A byla zvolená hlava mafie, což měl být Joseph Ferriola. Oni v rámci té mafie, že jo, volili vždycky tu hlavu. To jsme viděli i v Motrovi. Jeho prvním úkolem bylo odklidit Tonyho, protože ten se nám vymknul kontrole, zaměřoval se na svoje obchody a nedalo se s ním úplně vyjednávat. A hlavně tenhle člověk je pak nebezpečný v tom, že přivádí prostě opět zase tu pozornost. Jo. Co se týká toho vyslíchaného člena toho gengu, tak já jsem si k tomu hledala nějaký informace a záhada je, že se to nikdy nedostalo dál než z té výslechové. On teda dostal extrémně jako vysokou formu policejní ochrany, protože samozřejmě svědčil proti lidem z mafie, což se rovná prostě trestu smrti, ale nikdy ho nezatkli v té době, takže evidentně prostě měl ty prsty jako dlouhý. Ledy se pohnuli 14. června 1986. Tento den odjeli bratři Tony a Michael z Michaelova domu v Oak Parku a jakoby se po nich slehla zem. Michaelova manželka Anna nahlásila, že oba bratři nejsou k sehnání o dva dny později, tedy 16. června. Michaelovo auto Lincoln bylo nalezeno o pár dní později na parkovišti motelu poblíž mezinárodního letiště O'Hare. 22. června pak byla nalezena jejich těla pohřbená v kukuřičném poli v High Willow Slope poblíž Inos v Indianě. Ukázalo se, že Tony obdržel telefonát, během kterého mluvil s Ferriolou, s tím šéfem té mafie. A domlouvali se na schůzce v Illinois. Tony jel na tu schůzku s tím Michaelem s tím, že Michael by měl být přijatý mezi právoplatný členy mafie. Takže hurá, hurá. To poslední, co by čekala, ale byla pomsta teda. Měli se sejít ve sklepě nějaký jako baráku, tam se jako sešli a už když tam vlezl, tak věděl, že není cesty zpět. Tohle je ze svědectví jednoho z těch chlapů, který tam byli. Podle svědků teda jenom v klidu poprosil, jestli se může před smrtí pomodlit, což mu bylo jako dopřáno. A oba dva byli teda zavražděni, byli pohřbeni v mělkým hrobě, svlečeni do spodního prádla a jako ukázka nulového respektu k ním, že teda se prohřešili v podstatě, tak byly jakoby ty těla hozený na sobě, že jim nedopřáli úplně jako prostor, že by je pohřbili jako lidi, ale v podstatě pokus o tak, jako říct masový hrob, když jsou tam dva, je blbost, ale jako byly tam hozený v podstatě. A
Nebylo to nic důstojného a těla byly pohřbený ve Willowsluv v Indianě, jak jsem říkala. A tam je o pár dní později našel farmář se svým psem, protože tam byla čerstvě nakypřená půda a on si myslel, že někdo třeba na černo zastřelil nějakého jelena nebo něco takového a že ho tam jako zahrabal. No a tak se jel jako hrabat a vyhrabal prostě těla. To taky jako chcete samozřejmě. O tom, že oba muži zemřeli teda násilnou smrtí, svědčilo i to, že obě ty těla byla identifikována až podle zubních záznamů. Že byly tak strašně zbytý, že nebyly poznat, byly zastřeleni. Ale patolog našel v jejich plicích ještě písek. A jak se jako řeči vedou a voda teče, tak se začalo vyprávět v tom podsvětí, že byly upáleni zaživa. To ale nebylo nikdy potvrzeno. To je takový to, jakože se to nabaluje jako sněhová koule, ten drp a na konci jste úplně jako v jiném příběhu. Za vraždu Anthonyho Spilotra původně nebyl někdo usvědčen, protože ten seznam těch lidí, kteří ho chtěli mrtvýho, byl jako nekonečný v tu chvíli. Jakože samozřejmě všichni ho chtěli prostě mít pod drnem. Anthony Spilotro byl spojen s 22 až 25 vraždami a množstvím krádeží a bití. Jako takhle, kdyby, to je taky to, kdyby nebyly ryby, víme, ale kdyby to u něj se nezvrhlo v to, že chce jako víc a víc a víc a nebyl jako chamtivej, tak mohl jako přežít a byl dál platným členem té mafie, ale to se teda samozřejmě nestalo. No tak jako můžeme se domnívat, třeba taky ne, že jo? Každopádně 25. dubna 2005 bylo zatčeno 14 členů Chicago Outfitu, toho Chicago Outfitu, toho úplně původního gengu, včetně údajného šéfa v tom roce 2005, Jamese Marcella. Byli obviněni z 18 vražd, včetně vražd bratrů Spilotrových. Mezi podezřelý vrahy patřil i Albert Toko z Chicago Heights, který byl v roce 1990 odsouzen na 200 let vězení poté, co jeho manželka svědčila proti němu. To je lepší, když vás prostě zradí buchta, ne? Jakože jí asi nebavilo furt jako doma poslouchat o nějakým násilí a tak, jako to vidíte v těch filmech, ne? V tom Kmotrovi to je taky takový, jakože vyjednáváš a ta manželka musí být někde jako pozadí a vařit ti čaj a být jako trpělivá, protože ty prostě jedeš takovýhle jako biznis a být připravená na to, že tě bude chtít někdo zabít. Ta vypověděla teda v roce 1986, že se jí manžel přiznal, že zabil a pohřbil Tonyho s Michaelem. Takže Albert Toko s tím evidentně měl něco společného, ale podezřelým byl ten Marcel, ten James. A v roce 2007, 18. května, přislíbil Nicholas Calabrese, což byl jeden ze členů svědectví proti dalším členům z Chicago Outfitu. Za tomu byla přislíbena maximální možná policejní ochrana opět. A Nicholas byl koronním svědkem v případu 14 vražd, svědčil proti svému bratrovi, Frankovi Calabresemu, seniorovi, i proti Johnu Ferrakotovi, který měl mít podíl. Oni podle mě v těch vraždách jako jeli tak nějak jako všichni, tak částečně. A v září 2007 byli Frank Calabrese, starší a další čtyři muži, to znamená Marcelo, a Joseph Lombardo a Paul Shiro. A bývalý chicagský policista Anthony Twain Doyle odsouzení za zločiny související s mafií. 27. září 2007 byl právě Marcel shledán vinným z vražd bratrů Spilotrových. Za ně si má odsedět doživotní trest. A teď to přijde. Martin Scorsese na základě Tonyho životního příběhu natočil teda zmiňovaný s ním kasino. A Tony Spilotro už bude napořád patřit mezi největší mafiány americké historie. Už v roce 1980 vznikla postava inspirovaná Tonym v sérii televize NBC, která byla nazvaná Crime Story. Tam se teda jmenovala Ray Luca, nebo ta jeho postava. A v roce 2010 vyšel v časopise Maxim, což je přijde jako zajímavý, rozhovor se synem Tonyho Spilotra Vincentem. Aha, Vincent je zpátky na scéně. A ten tvrdil, že ale skutečným cílem tehdy byl jeho strýc Michael. A jeho otec, čili Tony, byl zabitý jenom proto, aby se nemohl pomstít. Je docela hustý, ne, když v časopise Maxim vyjde s mafiánovým synem rozhovor. Mně přijde hlavně hustý, když mluvíme o sériových vrazích, tak vlastně ti mafiáni, co ti mají krve na rukách. Víš, jakože to je počet vražd jako nějaký jeden z největších sériových vrahů jako Ameriky. Víš, že to, co oni, a to podle mě ještě malý číslo 22, to podle mě se ještě neví všechno. Tyjo, já jsem si to úplně představovala jak v Motrovi. Takže kasino, přátelé. Martin Scorsese a kasino. Protože toho máme málo co sledovat, tak si ještě na ten seznam připíšme tu kasino. Já jsem viděla hrozně hezký citát, řekněme, i když to není jako báseň o lásce. Oni tomu říkají quotes, že jo, na Instagramu. A je to takový to, že se říká, že když holka tě pozve na Netflix a chill, takže chce jako nějaký šmajchl kabinet.
ale že pro nás zločina žrouty, bylo to v angličtině teda, když řeknu Netflix a chill, tak to znamená, že chci opravdu Netflix a chill a teď buď sticha, ten bandy mluví. A to mi přišlo hrozně hezký a myslím si, že nás to vystihuje. To jsme my. To jsme my. Hello. Tak jo. Takže mafie a magor. Ano. A vy se nám mějte krásně, zůstaňte na svobodě a naživu. Budeme rádi za odběr a like. A taky, když se přidáte do našeho klubu zločinožroutů, klub.zločinožrouti.cz. Tak jo. Takže dávejte na sebe hlavně pozor a my zase něco připravíme do dalšího dílu. Mějte se krásně.